pondělí 1. března obnovujeme opět týdenní svoz bioodpadů. To znamená, hnědé nádoby, které mají občané v užívání, mohou opět v obvyklý svozový den připravit ke svozu. Zároveň obnovujeme plný provoz kompostárny. Od pondělka bude opět pro občany města a pro firmy otevřena každý den v týdnu. Naší snahou je dlouhodobě snižovat množství skládkovaných odpadů. To znamená zvyšovat podíl odpadů, které je možné recyklovat a znovu využít. K těmto odpadům samozřejmě patří biologicky rozložitelný odpad rostlinného původu. Tuto službu v tuto chvíli využívá zhruba 9 000 domácností v Hradci Králové. Jsou to převážně obyvatelé rodinných domů, kteří využívají hnědé popelnice a separují rostlinný bioodpad. Ale chci upozornit na to, že nárok na tuto službu mají i obyvatelé bytových domů, samozřejmě za určitých podmínek v souladu s pravidly pro přistavování nádob Hradci Králové. Pokud tedy mají zástupci SVJ nebo bytového domu o tuto službu zájem, mohou nás kontaktovat telefonicky nebo e-mailem pro domluvu podrobností. Na kompostárně z bioodpadu rostlinného původu vyrábíme kompost. Je to certifikovaný produkt, který je následně využíván mimo jiné při údržbě zeleně v Hradci Králové a zároveň je k dispozici občanům města, kteří si ho u nás mohou zakoupit, ať už v pytlích nebo v nějakém větším množství. Jsme schopni ho naložit na vozík, případně i dovést na nějaké místo určení.